Tak čau lidi, já jsem Lotus 59, zdravím vás u jednoho krátkého videjka, ahoj. Teď jsem si usmyslel, že trošičku vyčistím jednu svoji vzduchovku, aby nám přes zimu nezrezivěla. Je to klasika, naprostá klasika, ještě z dob komunismu, je to Slavia 620, naprostá prostě věc, kdo ji tenkrát neměl, tak jako by nebyl. Vyráběla se někdy od roku 1950 a něco až do asi 80. let toho minulého století. Váží asi 2,65 kg, 109 cm dlouhá. Tahle ta je někdy z roku 1969 nebo 1970. Je super v tom, že ještě nemá žádnou pojistku. Dávaly se sem pojistky tady dopředu, než se to zlomilo, tak se ten nejdřív musela zmáčknout pojistka a pak byla ještě tady jedna, tohle je super. Žádnou z těch blbostí tahle ta vzduchovka nemá, tak je to super. Takže jdeme si ji trošku nakonzervovat, aby nám přes zimu nezrezla. Nejdřív si ucpeme hlaveň, než tam stříkneme tadyhle klasickou VD40, tak aby nám to nevyteklo, ta VD40 a neznečistila nám pokoj, to bychom dostali pěkně vynadáno. Když si to tady ucpeme. Nejde? Pořád nejde. Tak, už to bude. Tak, už se nám to blíží. Tak snad. Dobrý. Nejdřív, na to jsem zapomněl, tak já to zase vyndám. Nejdřív bychom měli trošičku tu hlaveň protáhnout. Nemám dlouhý kartáč, takže musím použít kartáč, který mám z revolveru. Tak aspoň trošku, to vezmeme takhle. Párkrát to protáhneme. Z druhé strany taky. Tak. Dobrý. Teď to teda ucpeme, aby jsme ho dostali nadáno. Znečišťujeme takhle. Tak, dobrý. Tak, stříkneme. Dobrý. Necháme to, jak to pěkně proteče tou hlavní. No, nepříjemný je, že lidský pot je poměrně agresivní. Mám tady taky jednoho agresora, který se přišel podívat na natáčení. Takže lidský pot je poměrně agresivní, takže je dobrý se tomu bránit, aby nám to nezrezlo. Takže si nastříkáme tu VD40 takhle na trochu havříku. A tu zbraň, v uvozovkách zbraň, pěkně ty kovové části takhle natřeme tou VD40, aby jsme se pak na konci zimy nedočkali nemilého překvapení. Tak, aby nám to nezrezlo. No, koukám, že pes se tady dožaduje taky svojí části pozornosti. Je to tady všechno pěkně zmuchlá. Tak, hezky mířit na mužku se tady pěkně natřeme. Tady mi Matthew upozorňoval, že tady máme vepředu takový rezatý klíček, který to musíme pěkně nakonzervovat taky. Tak, narovnáme to tu trochu. Do toho našeho psa ještě takhle ručík. Kohoutek, pěkně to taky všechno natřeme. Aby jsme tu zbraň měli hezky uchovanou na zimu, tak aby jsme ji měli na jaře pěkně zase čistou. A to, co jsme natřeli, tak teď jenom ty přebytky toho, ty VD40, z toho se třeme jenom dříkem. Takže než se nám tady ta Slavie pěkně zakonzervuje a vyschne, tak si ještě můžeme říct jenom malinko pár slov tady o druhé pistoli nebo revolveru, pardon, o pistoli, kterou tady mám. Mám na ní krásný
pouzdro od Matthewa Dasta. Je to replika Berety 92 FK. Je to klasická kuličkárna. Jo, tady má zásobník. Beretta byla úplně suprová zbraň, ta se vyráběla někdy od roku 1975 a během těch 80. let minulého století vyhrála konkurs na pistoli americké armády. Udělali na ní jenom pár úprav a opravdu americká armáda ji měla jako svoji služební zbraň, takže to bylo úplně super. Krásná, moc se mi líbí, mám ji moc rád, mám už ji dobře takových 10-15 let. Ať se líbí. Tak, a teď vám něco řekne o zbrani nebo o zbraních, nevím, kolik jich bude. Matthew, tak já mu předám slovo. Takže čau lidi, já jsem Matthew z kanálu Mafia Games a jsem tady po se videu a teď vám řeknu něco o dvou zbraních. První je tady SG5 Mini, je to elektrika, vidíte, zrovna mám baterku, ale je funkční. Má to takhle bipod, nožičky, je od firmy Bohemia Airsoft, jinak je dodávaná z Hongkongu. Aha. Je to taková ta sekundárka, co vlastně stačí tak nějak na to, aby, když vám dojde prostě zbraň, tak... Je to v podstatě něco jako podpůrná zbraň, když dojde ta hlavní, když dojdou v ní baterky, tak máme možnost si vzít tohle jako náhradu. Takže to je nějak tak všechno křídla a teď vám řeknu něco o druhé zbraně. Takže teď tady mám Galaxy Op MR 45, mám tím dva zásobníky, je to C6, takhle trošku vyčuje zásobník, ale jinak to nevadí. Zásobník je kovový, takže je docela těžký. Zbraň má převážně 700 pade až nějakých 800, záleží, jestli je tam ten zásobník nebo není. Jestli je to ten těžký nebo ten lehký zásobník. Takže zrovna já to mám ten těžký, takže to má nějakých těch 800. Takže mám dva, mám ještě jeden k tomu, když je potřeba dva. Takže to je tak další tvoje podpůrná zbraň. Ano, mám co teď mám ten jako picelé, to mám tak, jsem si našel. Takže vestu tu mám MFH. Vesta takhle má 1,6 kapes na zásobníky malý, dvě velký a takový střední třeba na dalekohled nebo něco takového. Tady to má tři jakoby různý lišty, můžete sám dát třeba brejle, chcete prostě bat jako tři lišty. Je to takhle, jsou tam dírky v tom, aby vám nebylo v tom vedro. Má tam takhle šňůrky, aby vám to drželo vůbec. Jen nějaká přímo šitá k tomu. Můžete se ho různě povolit, můžete se ho dát blíž a dál, což je super, že to je prostě jakýkoliv třeba, někomu je třeba nevím, 10 a někomu je 40, tak prostě je to takhle různě nastavitelné. Je to takhle super nastavitelný. No jo. A takže to tady máme tričko, to mám z muzea Lešany, to je takový normální tričko. Pěkný. No, tak mám, je to taková světle hnědá s černým podkladem a jsou tam takové nápisy. Není to vidět, protože mi to překryje vlastně ta vesta, takže je to jenom takhle překrytý, zároveň není vidět. Já bych asi tohle video ukončil, zatím čau.